prostě chcem, aby moji hráči, naši hráči mali šancu se zlepšovat každý jeden den. Aby jsme jim připravili prostředí, v kterém se chcou zlepšovat, v kterém jsou ochotní se zlepšovat, v kterém jsou ochotní napredovat. Samozřejmě, co se týká detailů filozofie, mám rád, když dominují moje hráči, moje mužstvo, když se snaží kontrolovat hru. Jak v situaci, kdy loptu mají, tak kontrolovat hru a být aktivní, když ji nemají. Takže asi aktivita, asi rychlost a určitá stabilita podporená variabilitou. Prostě myslím si, že to by mohlo být v nejbližší budoucnosti takým trendem, že to nebude jen o jednotlivých postoch, ale tam bude rotace a bude to vyvážený balans, protože my nepotřebujeme jen napredovat a zlepšovat, a potřebujeme i vyhrávat. Dneska si myslím, že je úplně přirozené, že všichni chcou hrát jako Liverpool, podle mě, nebo většina trenérů, že chce hrát jako Liverpool, většina trenérů chce hrát tak vyváženě, tak rychlo, tak v také intenzitě, v takom tempe. Takže mně se to takisto páčí, samozřejmě páčí se mi prvky od City, páčilo se mi v určitých částech sezóny Dortmund. Ta inspirace přichází z viacerých zdrojů, ale má podobné principy. A to je z mého pohledu prostě dominancia, snaha kontrolovat hru a snaha hrát rýchlo a aktivně. Vy jako člověk máte nějaký vývoj, tak ty prvotné stáže byly o tom, aby jsem navnímal způsob myšlení některých trenérů z pohledu cvičení. Potom bylo období, kdy mě to už nebavilo toto sledovat, protože si myslím, že zase nepotřebujete databázu miliardu cvičení, ale potřebujete pochopit jejich způsob a vyhledával jsem stáže, kde jsem se dostával stále blíž a blíž k nějaké filozofii trenerské. Proč to trenér robí, z jakého důvodu, proč tak střídá, ako komunikuje s hráčmi a tu jsem mal velké štěstí na Mareka Hamšíka, který mi otvoril maximálně dvere k panovi Ancelottimu a mohl jsem se s ním porozprávat face to face. Venoval se mi a to byla asi taká jedna z těch posledních stáží, ale velmi, naozaj velmi silná. Mám rád zpětnou vazbu od mojich nejbližších, či je to od rodiny, či je to od manželky, alebo od mojich asistentů, alebo od lidí, kteří jsou mi blízky. Takže já verím, že se stále rozvíjám a stále se učím a stále jsem otvorený prijať akýkoliv podnět. Mal jsem aj nějaké v kariére hrácké operace kolena, takže potřebujem být fit a potřebujem mať teraz trošku jiný odstup, jiný úhol pohledu, ale nevylučujem, že sem tam si zahrám s nimi bago, alebo ma chytia v nějaké jiné hře. Baví ma, keď idem na štadion, keď som na ploche, keď vidím hráčov šprintovať, keď vidím zabávať sa, hrať, strieľať góly. Baví ma, keď vidím míč ako taký, keď vidím loptu a prostě chcem sa s ňou hrať. Hej, chcem sa tej lopty dotknúť a chcem si kopnúť s hráčmi. Takže baví ma futbal ako taký. Generálce proti Krasnodaru Viktoria Plzeň zvítězila v tom divokém utkání 4-3. Mě nejvíc v té základní sestavě Plzně zaujal Pavel Bucha, který se vrací z hostování v Mladé Boleslavi. A vypadá to, že mu Adrian Gula svěří velmi důležitou roli uprostřed zálohy v pozici té osmičky, toho univerzálního středopolaře. A další bod, který mě zaujal asi nejvíc, je to, že i nového kouče zatím vypadá to přežil David Limberský. Neustále se spekuluje o tom, že to bude chtít omladit, že bude chtít v Plzni dát prostor mladým hráčům, ale David Limberský stále v základní sestavě a stále evidentně má Viktorii Plzeň co dát. Tak příchodem trenéra Guly to vypadalo na nějaký takový zemětřesení v Plzni, že tam stane hodně změn. Je vidět, že do toho nezasáhne hned od začátku. Na druhou stranu chce hrát rychlý kombinační fotbal, rychle od nohy a myslím si, že tam nejdůležitější jsou ty tři střední záložníci. Konkrétně se mi líbí Kalvach, Bucha, Čermák, jsou velmi kreativní hráči a pro ten způsob, který si budou chtít prezentovat, velmi důležitý. Tak já s vámi souhlasím. Já myslím, že v Plzni v tuhle chvíli došlo k takovým velkým změnám, protože Adriana Gulu znám ze Slovenska, znám ho z reprezentační 21 a to je člověk, který tím fotbalem hoří. A on když prostě hoří, tak zapaluje všechny ty ostatní, teď myslím ty hráče a v podstatě ta změna způsobu tréninku, změna způsobu hry, změna způsobu rozestavení. Já myslím, že tohle to bude takový velký okysličení pro celý český fotbal a myslím si, že i pro ty hráče plzeňský, kteří už byli v takovém tom
já bych řekl, takovým tom stereotypním módu a myslím, že by jim to všem mohlo pomoct. A co se týče tady těch hráčů, třeba například Davida Limberského, já myslím, že David je velice kvalitní hráč a když přijme tu filozofii Adriana Guly, tak bude 100% hrát, protože takových hráčů, krajních hráčů tady po republice moc neběhá.